Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u dalšího pořadu Show and Tell, ve kterém já, Matěj Dubský, ukazuji karty, které nám přišly, nebo které přišly mě osobně a dodávám k tomu nějaký komentář, co to je za karty a proč jsem si je pořídil a podobně. A většinou si ukazujeme karty, které přišly vlastně na Absolutka Collector a na prodej, ale teď tu máme po další době zase nějakou sbírku. Chtěl bych se dostat i k hokeji, nicméně vybral jsem pro dnešek basketbal NBA, kde vlastně vrcholí finále a myslím si, že jsem vybral karty, které se sem celkem hodí. Je to už další zásilka vlastně z Ameriky, kterou mám odloženou, ale nebyl čas to pořádně ještě ani protřídit, takže jsem se k tomu dostal dnes. Tak se na to mrkneme, je tam několik karet, které jsou vlastně na prodej. A potom jsou karty do sbírek. Je třeba tenhle Nikola Jokic Certified a Mirror Blue, takhle vypadají Certified. Je k dispozici, jo, Nikola Jokic stále hodně podceňovaný hráč, když vyhrál vlastně několik MVP a dovedl Denver až do finále, tak jeho ceny jsou docela levné. Pak tuhle kartu, která mě prostě strašně zaujala svým vzhledem, Allen Iverson, ikonický hráč přelomu tisíciletí, Tops Bazooka, je to silná karta, je to Gold paralelka, to jsem nečekal. Už mohli vidět Bazooka dřív, je to v takovým skoro komiksovým stylu, nicméně ta karta vzepředu vypadá super a tu si asi nechám. Ta se mi líbí hodně, už pro tu fotografii není to nějak drahá karta, ale prostě SK. No a další SK karta je tenhle Allen Iverson Mosaic Prism Hall of Fame a potom tady další podceňovaný borec Russell Westbrook, tohle je myslím Disco Prism z Donruss Optic, taky kolečka a můj oblíbený Rajon Rondo na Scope Prism z Donruss Optic, ty jsou limitované do 249, Rajon Rondo podle mě Hall of Fame hráč. To stejně platí o tomhle borce, který ještě stále hraje za Miami. A ten má taky velice levné karty a taky to podle mě Hall of Fame player. To stejné platí i o Clay Thompsonovi. Tady je vlastně řadovka Revolution, teda paralelka Revolution z řadové karty a tohle je paralelka Groove. Další podceňovaný borec Andre Iguodala na Hoops 94 ze 199. Když vezmete ty největší hvězdy, stojí hodně. Limitované karty jejich a Andre Iguodala taky toho vyhrál hodně, minimálně Finals MVP. A pak další barec, Kawhi Leonard na Donruss Laser, vlastně tohle bude nějaký Blue Laser a Orange Laser, to jsou všechno karty k dispozici. A do sbírky potom tu mám sérii, kterou vlastně sbírám a chtěl bych, je to něco, co bych rád dozbíral minimálně do finále. Je to z nejlevnější basketbalové série, už jste to mohli vidět, NBA Hoops a jmenuje se to Road to the Finals. Je to vždycky na každý rok. Každý zápas playoff má svoji kartu. Jo, tady vidíte první kolo, druhý zápas, Heat vyhráli 113-103 a Dwayne Wade byl pravděpodobně nejlepší hráč toho utkání. Je to limitované vlastně do roku 2018, kdy to playoff bylo a pokud by bylo druhé kolo, tak ten limit je nižší a nižší a v finále pak mají nejnižší limit a jsou velmi drahé ty karty. My obavíme se nějakých třeba 30-50 dolarech a víc, pokud na tom třeba LeBron a podobně. Jsme tohle chtěli poskládat a máte k tomu i vlastně povídání vzadu, jak ten zápas probíhal nebo jak vlastně Dwayne tam popis toho, jak se mu v tom zápase dařilo. Přijde mi to velice zajímavý koncept a mi to potom poskládáme dohromady. Je takový průřez do historie, navíc většinu těch zápasů jsem nějakým způsobem sledoval, takže pro mě velká vzpomínka. Takže tady jsou 2015 a Kawhi za Spurs. To myslím, jestli je to ten rok, kdy potom, kdy vypadli v prvním kole s Clippers, nicméně ve Spurs byl jeden z nejlepších hráčů Kawhi. No, stejná série Blake Griffin, taky už se na něj trochu zapomněl pro někoho. A můj oblíbenec Monta Ellis, ten už dlouho nehraje. A takový malý, rychlej střelec. Opět Blake Griffin,
To jo, tohle už máme právě druhé kolo, takže tady ten rok Clippers postupili 4-3, myslím, nás porazili Spurs a proti Rockets potom, myslím, vypadli, takže tady limitace už 499 Blake Griffin. Tady jedný z posledních Road to Finals, to jsou 2021, takže Derrick Rose. První kolo, kdy se mu dařilo proti Atlantě, bohužel nikomu jinému z New Yorku se nedařilo a Knicks vypadli. Další můj oblíbený, celá zná karta, Nikola Mirotic za Pelicans. A tady Avery Bradley proti Jimmy Butlerovi. A velice zajímavá série, to bylo v době, kdy v Chicago byl Butler, Dwayne Wade a Rajon Rondo. Vyhráli první dva zápasy, vyhráli v Bostonu a pak sérii prohráli. Připomněli to dnes vlastně teďka ve finále konference, že to tak bylo. Tak, tady opět Blake Griffin, 2015, opět Monta Ellis, to jsou jedni z prvních, 2014. To jsou všechny, které jsem pořídil, vlastně tam byly teďka levnější kousky. Já pak zase pořídím třeba nějakého Lebrona, Curryho a tyhle Janise, tyhle borce jsou trošku dražší. Tak to je karta, kterou přemýšlím, jestli si nechám, že budu sbírat karty, které se mi líbí, vlastně jak kdyby color match a s barvou toho dresu. Tady Janis Antetokounmpo na Essentials Green a jo, s tím dresem Bucks to vypadá úžasně, karta trochu širší, takže další krasavice, no a tyhle Obsidian jsou nádherné karty a vlastně tady City Jersey s Knicks a na ní Derrick Rose, nádherná série Obsidian. Tak, potom a vlastně mohli jste teďka slyšet podcast se mnou, kdy jsem byl pozván do Prahy a když jsem byl v Praze, tak jsem navštívil kartičkárnu a vybral jsem tam pár balíčků. Mám to nafocené, bohužel to bylo v době, kdy se už jsme se pomalu stěhovali a nedával jsem teď příspěvku, takže mám to zveřejním. Vytáhl jsem z jednoho balíčku hub, jsem vytáhl desítkového Jamoranta, kterého jsem potom daroval mému kamarádovi Milanovi Jerešovi, který ho sbírá a ten mi ze své sbírky pustil aspoň kartu, kterou já mám do sbírky. Nevyrovnal se teda té hodnotě samozřejmě, ale ten že byl dárek a já mám tady z téhle karty velikou radost a to je Anthony Edwards Rated Rookie Donruss Optic Holo. Je to vlastně paralelka, tady je napsáno Prism, což dávají na všechny paralelky a pak si musíte najít, jak se to jmenuje, ale označuje se to teda jako holo. Je to refraktorka a jsou to z těch cennějších nelimitovaných rookie karet a Anthony Edwards podle mě jeden z největších talentů NBA, takže tohle do sbírky. Mám velkou radost z téhle karty a těším se, si už zařadím mezi další refraktorky. Takže tak, a to je ukázka z toho, co mi došlo z karet NBA. Byl tam Jokic a bylo tam hlavně Road to the Finals, což je velice zajímavý koncept. Rád bych právě koupil pár hoops ještě balíčků a ještě se mi nepodařilo tuhle kartu vytáhnout přímo z balíčku, takže něco takového bych chtěl trefit. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme o nějaký box, soutěžíme teda o hokejový box, ale pokud byste vyhráli a zajímáte se pouze o basketbal, dá se domluvit na nějaké kompenzaci, nebo že bych vám sehnal v podobné hodnotě basketbalový box. A tento měsíc soutěžíme o Skybox Metal Universe od aparteku 2021-2022, už si to takhle zkracuju. Je to hobbybox, to je nějaké 3-3,5 tisíce a je tam šance na moc pěkné karty a vše, co pro to musíte udělat, je pouze být naším odběratelem a odpovědět aspoň na jeden dotaz v nějakém z našich videí. Na čím více videí odpovíte, na tím více hlasů do závěrečného losování získáte. Pokud v měsíci červnu odpovíte na 3 videa, budete mít 3 hlasy do závěrečného losování, v červenci potom vybereme vítěze. A ten dnešní dotaz týkající se basketbalu se vám ukáže teď. Tak jo, to je ode mě vše a já se na vás budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.